Tak jak bych chtěla představit našeho hosta z Německa, pana Jorna Šutrumpfa, který je naším expertem po životě a díle Rozy Luxemburgovej. Jorn Šutrumpf je historikem a je ředitelem takéto jednotky, která se jmenuje po německu Fokusstelle Rosa Luxemburg. A je to jednotka, která funguje při našej nadaci a venuje se tému všechnému, co se týká Rozy Luxemburgovej, její života a její všechných, no, její celé její historii. Já bych tě požádala o tvoji přednášku. Teď, jaký jsme měli nápad? My jsme si říkali, že ta přednáška se odehraje v rámci takového dialogu. A pokud budete mít někdo dotaz nebo potřebu se k tomu vyjádřit, tak prosím, kolega je k dispozici. Ano, hezký večer, dovolte mnohokrát poděkovat za pozvání. Opravdu beru to vážně a jde mi o to, abychom tady měli společný rozhovor. Já tady nechci dělat nějaké povinné cvičení a jenom k vám zepředu hovořit. Takže prosím, kdykoliv bude nějaký dotaz nebo možné nedorozumění, tak mě prosím přerušte. Rosa Luxemburgová v Německu je tou nejznámější neznámou. Na východě Německa pravděpodobně je dokonce ještě známější než Marie, tedy matka Ježíše, ale na západě zná každý jméno Rosa Luxemburgová, ale současně ty znalosti o ní. Zpravidla, nějak vás ruším? Jinak můžete mít tu přednášku sám. Na západě, stejně jako na východě, je Rosa Luxemburgová známá díky své smrti, ale ne kvůli svému životu. A zrovna tak se daří Karlu Liebknechtovi, který byl zavražděn společně s ní, poněvadž o něm jinak taky v podstatě nic nevíme. Ovšem, často ani není známo, kdy byli zavražděni. Já jsem zažil spoustu akcí, kde lidé říkali, to byly první oběti nacistů. Když tedy Rosa Luxemburgová a Karel Liebknecht byli zavražděni, tak tehdy ještě nacisté nebyli. Bylo to 15. ledna 1919, a sice na konci toho slavného povstání, kdy byli zavražděni. Existuje celá spousta legend. A sice týkají se jak Rozy Luxemburgové a my se budeme snažit dnes tu či onu legendu nějakým způsobem objasnit. Rosa Luxemburgová často se dostává do kouta teroru, jako by sázela na násilí. A to se tak říkajíc táhne všemi těmi vyprávěními o Rosy Luxemburgové, to znamená, jak pracovala původně v Curychu v těch letech 1892-93 až do svého zavraždění v roce 1919. Máme takový stabilní obraz, pokud jde o lednové nepokoje z toho roku 1919. Odčteme v podstatě do dneška v těch pravicových německých novinách, a sice, že ona snad toto povstání vedla a že zapříčinila tu krvavou koupel nebo krvavou lázeň, ale na tom není ani slůvko pravdy.
v roce 1920 byl v parlamentu vyšetřovací výbor ohledně těchto lednových povstání. Nebylo to žádné povstání, byly to nepokoje v rámci toho hnutí Spartacus a v té zprávě je jasně napsáno, že Rosa Luxemburgová byla proti tomu. A jinak je tam uvedeno ještě spousta dalších věcí a pořád ještě do dneška najdeme opak toho u historiku, co se tedy píše o těchto událostech. A ta zpráva toho vyšetřovacího výboru tak nikdy nebyla předložena. Dostala se pouze do několika málo knihoven a proto jsem si dovolil u příležitosti toho z tého výročí od zavražení Rozy Luxemburgové to tady předložit jako knihu. Je to 525 stran, na kterých si můžete přečíst, co se tehdy vlastně všechno odehrálo, co se stalo. A podobně se to má se skoro všemi příběhy týkajících se Rozy Luxemburgové. Rosa Luxemburgová měla obrovskou averzi už jako mladá žena vůči násilí, vůči teroru. Co bylo na pozadí věci? To bylo poměrně jednoduché. Rosa Luxemburgová v 70. letech, kdy byla ještě dítě, a potom v 80. letech, kdy vzniklo první polské dělnické hnutí, tak to prožila a to první polské hnutí bylo samozřejmě ve velmi slabé Bialysta, Varšava, bylo tam pouze několik málo měst, kde se to odehrávalo. A to první dělnické hnutí pracovalo také s terorem. A skoro každé dělnické hnutí ve svém raném počátku se pokoušelo vyjádřit se pomocí násilí, to znamená 1816 Anglie. Tam sice zbyly pouze advokáty a policisty a použili proti ním zbraně, nebo ve Francii. To bylo už někdy počínaje rokem 1830, kdy to byly tajné organizace, které sázely na teror a diktaturu, ale neprosadily se. A zažili jsme to také v Německu anarchistické skupiny, které se snažily zabít krále. Jaký je vždycky důsledek? A to je to, co chápala Rosa Luxemburgová od samého začátku už jako mladá žena. Když máte teror, individuální teror, tak posiluješ stát, protože dáváš legitimitu proti teroru. A tak to vidíme do dneška po celém světě. Neptejte se mě, jak často jsem se třeba bavil o tomto bodu s kolegou Ramalou. A to odmítání násilí, to u ní nebyla otázka morální, i když samozřejmě taky, ale bylo to nejhlubší politické rozhodnutí, kdy říkala, touto cestou můžete dosáhnout leccos, ale nemůžete takto vybojovat socialismus. Blanky je velký revolucionář a opravdu úctyhodná osoba, obrovský Francouz. Ten vyvinul teorii, a sice vytvořit sektu, tajnou organizaci, a pomocí ní provedeme puč a získáme státní moc a potom ze zhora, jakmile budeme u moci, tak zavedeme socialismus. A to v jádru je potom ten model, který také skutečně uskutečnili bolševici. A to byl model, který od prvého dne Rosa Luxemburgová a sice už v těch 20. letech odmítala. A v tom okamžiku, kdy Rosa Luxemburgová společně s Leem Jogichenem a jak se jmenoval ten náš přítel, Adolf Farský, ne Witold, ještě někdo jiný, byl samozřejmě známý Mašlevský, ale
teď nepřijdu na jeho křestní jméno. A když ti v roce 1893 jako čtyři mladí akademici přišli do Curychu a tehdy v královském Polsku, tak tehdy se na Lenina ještě vůbec nedalo ani pomyslet. V roce 1895 v Petersburgu vytvořil malou skupinu a byl okamžitě zatčen a dostal se skoro do kladby. A Rosa Luxemburg o tom hovořila na prvním mezinárodním kongresu poprvé v roce 1896 a z té kladby ilegálně do Mnichova se Lenin dostal teprve 1890, tak všechny ty pohádky, že Lenin snad byl učitelem Rozy Luxemburgové, tak prosím, na tom není ani slůvko pravdy. Učitelem Lenina byl Paravos a ten zase byl partnerem Rozy Luxemburgové v 90. letech a až potom do roku 1907-1908, ale on se rozhodl jinak a začal prodávat zbraně a stal se milionářem. U Parvuse v Mnichově kolem roku 1900 poznala Lenina a 1903 Trockého, když také ten uprchl z Ruska. A Rosa Luxemburgová v té době už byla mezinárodně známou političkou. A poněvadž odmítala násilí, považovala to za tu nesprávnou cestu, tak pokud se chtěla dobrat k socialismu, tak musela zvolit jinou koncepci a opřela se o Marxe a Engelse a říkala, my nepotřebujeme sektu, nepotřebujeme žádnou zástěrku jako stranu, ale co potřebujeme, je výraz hnutí, které vzniká v rámci dělnictva. Tedy neuvažovala v těch kategoriích, o kterých jsme tady dneska slyšeli, a sice třída, strana. V těchto kategoriích uvažoval Lenin. Ale Rosa Luxemburgová, tak ta uvažovala v kategoriích hnutí. A v rámci tohoto hnutí existovala jedna část, která jasně viděla, co to hnutí chce a také byla stavu dát tomu hnutí určité sebevědomí. A to byl přesně ten ústřední bod, o který u Rosy Luxemburgové jde, že třída se stane třídou teprve až tehdy, až se začne organizovat, až začne konat, až utrpí porážky a z nich se poučí. A z toho procesu učení se dostane také k pocitu vlastního sebeuvědomění. A ta strana, která je součástí toho všeho, tak to jsou ty možnosti, které vznikají v určité fázi toho boje. To si člověk musí uvědomit a naformulovat další cíle. Přičemž Rosa Luxemburgová, a dneska to tady zaznělo velmi dobře v té jedné přednášce, a sice, že vždy si stanovovala určité mezicíle, než se dosáhne toho celkového cíle. Nebyla tedy někým, kdo by říkal, hnutí je vším, cíl je ničím, nýbrž naopak říkala, potřebujeme cíl, musíme vědět, kam se chceme dobrat a na té cestě podle toho, jak zralé je naše hnutí, podle toho, v jakém stavu se společnost zrovna nachází a ona velmi dobře byla stavu na rozdíl od německé sociální demokracie jinak rozlišovat, jaké jsou společenské fáze, kdy je ta společnost v poměrně stabilní fázi. Je to tedy pomalý růst té organizace, získávání voličských hlasů a přesně věděla, kdy nastane taková situace, kdy z té přátelské přívětivé fáze se to zvrátí v situaci revoluční. A ona sama v letech 1905 a 6 to spolu zažila v Rusku a také jí to potvrdilo v jejím názoru. Organizace jako taková
Jinak nežli u jejich německých přátel, kteří byli opravdu velice hrdí na SPD a taky na své mandáty v říšském sněmu a na odbory, tak to bylo pro Rozu Luxemburkovou důležité jenom potud, pokud ta organizace dělala taky politiku, kvůli které byla vytvořena. A to, co zažíváme v prvních 10 nebo 14 letech 20. století, to je přesně tato doba, kdy Roza Luxemburková působila v SPD. V 1890 se vrátila z Curychu do Berlína a zažila, jak se tato organizace v tom svém rozrůstání centralizuje a jak také centrální řídící jednotky se osamostatňují. A tady skutečně najednou vzniká hnutí a třída a také strana, ale v celé jiném slova smyslu. Protože řízení stran a také řízení odborů hleděli pouze na svoji organizaci a jenom málo na politický obsah. A ještě k tomu něco dodám. Ferdinand Azal, já nevím, jestli ho znáte. To byl ten, kdo na začátku byl spojen s Marxem, poté se oba rozkmotřili a to je v podstatě jedna z historek v levici, kterou zažíváme mezi Marxem a Lazalem. To v podstatě není nic nového, protože dva levičáci se rozkmotřují dost často. U Lazala to bylo takové, že v roce 1862 nebo 63 se zúčastnil spontánního dělnického hnutí, které ale pořád ještě vlastně odviselo od občanských sil, od buržoázních sil. A on dokázal dát právě těm dělníkům dostatečné sebevědomí pro to, aby nemuseli být vlastně odvislí od buržoazie. To bylo v roce 1863 první nezávislý dělnický spolek a byl to začátek prvního nezávislého demokratického dělnického hnutí, z něhož později vznikla SPD. Ve svých počátcích to v podstatě bylo revoluční i demokratické. A v posledních letech před rokem 1814, v 1914 už potom vlastně všechno vyvrcholilo a 4.8. se situace změnila. V podstatě tam došlo k oddělení ocela, kdy v podstatě tedy došlo k tomu kompletnímu oddělení proletariátu a vlastní jeho organizace. To vlastně ale poté se změnilo 4.8. a najednou se vrátila SPD k těm buržoázním stranám. A to je to, z čeho byla Rosa Luxemburg nešťastná. Ano, když tady hovoříme o sebevědomí. Rosa Luxemburgová chápala dělnické hnutí jako přirozený proces a vnímala společnost jako něco organického a hledala jakési podzemní proudy ve společnosti. A ty se snažila dostat na veřejnost. A právě toto dostávání na veřejnost a posilování sebevědomí, to byly přístupy, ze kterého potom vznikal určitý koncept vůči veřejnosti. Rosa Luxemburgová byla pevně přesvědčena o tom, a opět ne z morálních důvodů, z nich samozřejmě také, ale byla pevně přesvědčena o tom, že vše, co je v nějaké společnosti, se musí veřejně vyjednávat.
Nic není tak revoluční, jako říci nahlas to, co to je, to řekl Lazal, než co je tedy ten nejrevolučnější skutek. A tím si získala nenávist ze všech stran, protože tato žena si prostě nenechala uzavřít pusu. A všude byla popisována jako Polka. A v podstatě byla považována za skvělého řečníka. Ale bohužel máme málo projevů písemných. Ona totiž uměla skutečně mluvit, ona nečetla nic z papíru. A pak jsme tady ale měli samozřejmě taky pruskou policii a na všech shromážděních vždy vpravo seděl stenografující policista. A proto máme vlastně díky tomuto policistovi spoustu jejich projevů zaznamenaných. A bylo vidět, jakou měla moc ve svém slově. A v 2 hodiny předtím, než bylo to zasedání nebo shromáždění, byl sál plný a oni si ji chodili poslouchat z řad buržoazie. Ona v podstatě byla vnímána jako někdo, koho je zapotřebí vidět. Jako známou herečku, tak bylo zapotřebí vidět i Luxemburkovou. A třeba hodinu stáli lidé venku, koukali zvenčí okny dovnitř a čekali na ní. Například v cirkuse ve Stuttgartu tam bylo asi 6 000 míst, ale nikdo tam jiný nemluvil k 6 000 lidí. U nás je to dnes naprosto něco jiného na různých předvolebních shromážděních. Ona totiž na takových shromážděních často hovořila a v roce 1898 to začalo ve Slezsku, kdy už mohly také volit ženy. A jakmile potom tedy přišla tato malá Polka z Curychu a řekla, já jsem paní doktorka Luxemburg, můžete mě tady potřebovat? A předseda strany řekl, dobře, budeme mít nyní volební boj a tento volební boj uspořádala tato malá žena, která měřila 1,46 m. Rosa Luxemburgová pochopila poté, že se ocitla vlastně v tomto sporu ohledně toho revizionismu, který byl veden od roku 1898 až 1893 a ona v něm v podstatě tedy vyhrála, i když je to nesmysl, protože v teoretické debatě vyhrát nikdo nemůže. K tomu ještě poznámku. Na konci tohoto konfliktu nebo této hádky o revizionismu za to ona nemohla, ale taky to spolu způsobila. Se SPD dopustila opravdu velkého hříchu. Teoretické problémy se vlastně najednou řešily na politickém shromáždění, na politickém sjezdu. A všechny teoretické problémy se potom později v komunistickém hnutí řešily právě na stranických sjezdech. A to začalo v roce 1903 v Drážďanech. Rosa Luxemburgová ještě před ruskou revolucí 1905 pochopila, že se zde něco začíná pevně usazovat a že vlastně se organizaci rozrůstají a že
tady bude stále více členů, více organizovaných členů, členů odboru, ale že to celé nebude živoucí organismus. A že z organizace se pomalu vytratí hnutí. A když v roce 1906 po zážitku ruské revoluce na pověření hamburské organizace ve Finsku, k čemu se ještě vrátíme, v srpnu září napsala brožuru o hromadné stávce, tak vlastně tam rozpracovává ruskou revoluci, protože tam zažila, že stávkové akce a jsou tedy tím skutečně hnacím mechanismem mas, protože tam skutečně se mnohem více toho lidé během těch pár dnů naučili, nežli během desetiletí teoretického vzdělávání, že v podstatě takovýto zážitek úspěchu, solidárního jednání a také zážitek i společné porážky zanechávají mnohem silnější stopy při hledání vlastního sebevědomí a struktur, protože jsou dost často sice veřejně potlačovány, ale celkově celoplošně dále fungují a lidé se dále propojují a tím se taky vlastně ukázalo, že všechno pokračovalo dál i přes veškeré veřejné potlačování. K Leninovi. Rosa Luxemburgová a Lenin se znali někdy od roku 1900. A v roce 1903 Rosa Luxemburgová s polskou stranou a tehdy 1898 to nebyl Lenin, kdo tu stranu zakládal a to, protože to ještě seděl a sociální demokraté do toho vstoupili a Rosa Luxemburgová byla názoru společně s přáteli, ale ona byla tou jejich teoretičkou a byli názoru tedy, že ta polská strana je hlavním nepřítelem carismu a že nejde o to znovu obnovit polský stát, říkala, kdybychom i když pak se 1918 stalo, ale kdybychom znovu obnovili všechny ty státy, tak dělníci by byli ty, kteří by zaplatili ten účet a byla by stále silnější národní buržoazie, protože by měla stát na své straně. To se potom také potvrdilo, ale to už Rosa Luxemburgová byla mrtvá. A přirozeně stejně by na tom nemohla nic změnit. Rosa Luxemburgová byla pevného přesvědčení, že polští, ruští dělníci mají do té revoluce jít společně a společně porazit carismus, protože to byl nakonec už poznatek a Marxe Engelse z doby o 50 let dřív, kdy to naformulovali, tedy ruský carismus by se vždycky snažil, ať už v západních nebo ve střední Evropě, takové demokratické vývoje zamezit, intervenovat a udělali to Rusové v Polsku a jinde. A 1914, kdyby se jim to bylo podařilo, tak by pochodovali až do Berlína. Přičemž nechci říct, že Berlín za dob císaře byl revoluční, to určitě ne. Dobře, pokud jde o parlamentarismus, tak ten by určitě Rusové také zrušili. Což ale neospravedlňuje útočnou válku ze strany Německa. Tedy pokud je o první světovou válku, tak tam byly do toho zapojeny různé strany, ale samozřejmě hlavní zodpovědnost za vypuknutí té války neslo Německo. Rosa Luxemburgová, jak už bylo řečeno, už v roce 1903 chtěla do toho jít společně s Rusy, ale Lenin zveřejnil článek v Jiskře, to byl tehdejší, byly to noviny, nebo časopis, pracovali v ilegalitě, vydávalo se to v Mnichově a pašovalo se to tak jako v Paříži v 90. letech a tehdy se to zase pašovalo do Varšavy, to byly tehdejší obvyklé cesty, protože samozřejmě přes poštu jste si tyto polské noviny objednat nemohli. A Lenin
se tam vyslovil za právo národu na sebeurčení a Lucemburgová řekla, s těmi spolupracovat nebudeme, protože práva na sebeurčení by znamenalo nepracovat společně s Rusy proti carismu, ale pro polský stát a na to byla levicová strana v Polsku PPS a Róża Luxemburgová proti ním ostře bojovali právě kvůli tomuto bodu. Pokud jde o vypuknutí revoluce v roce 1905-6, respektive porážka této revoluce a v té době byla ve vazbě Luxemburgová ve Varšavě, tak se polští sociální demokraté, tedy její strana s jejím souhlasem, připojili k té ruské straně jako samostatný blok. A pak tam byly ještě jiné strany, Bund, potom lotyští sociální demokraté jako samostatná strana, takže velká ruská strana s různými sekcemi, ale se jedním společným ústředním výborem. A Róża Luxemburgová v srpnu 1906 se na kauci dostala z vězení a tu kauci 20 000 marek zaplatilo předsednictvo strany SPD. Carská správa to tedy přijala tu platbu, propustila ji z vazby, ale nesměla opustit Rusko a tak se odebrala do Petersburku, do Petrohradu a odtamtud do Finska. A Finsko tehdy sice bylo ruské, ale 1815 se připojilo k Rusku, ale zachovalo si švédskou ústavu z roku 1781. Takže dvě různé ústavy měly zvláštní privilegie, jako Finsko měly vlastní parlament a ani tam ruská tajná policie nemohla zasáhnout. A tam už byl Lenin společně s ostatními a Luxemburgová se odebrala přesně tam 14. září 1906, kdy psala brožuru o hromadné stávce, pak Finsko opustila, protože v Německu se konal stranický sjezd, tak každodenně diskutovali s Leninem a se Sinověvem a v roce 1919 v brožuře 3 dny po jejím zavraždění to také přiznává, ale veškeré publikace za doby nacismu byly zničeny, zachovaly se jenom nějaké exempláře ve Švýcarsku a ve stejné brožuře Trocky a Sinověv 18. ledna 1919 reportovali, tedy Trocky podal zprávu, že německo-polská soudružka Róża Luxemburgová pod falešným jménem, protože jinak všichni byli v tom okamžiku v pevnosti Petra Pavla, než je zatkli. 1906 tehdy si říkala Gloria, něco jako Wach auch v ruštině, teď si neuvědomím, jak to je, prostě nikdo nevěděl, jak vypadá. Ještě tehdy samozřejmě žádné fotografie, podle kterých by se pátralo, neexistovaly a dostala se tedy do toho vězení a z něj potom na tu kauci. Takže to svědčí o tom, jak šílená ta žena byla, ale tak hold tehdy žili a tak drželi pohromadě. A v roce 1918, když po tom Breslitevském míru, tak první otázka Trockého byla, kdy propustíte Rózu Luxemburgovou a ona se o tom ve vězení dozvěděla, takže měli kontakt prostřednictvím různých linií. A všechno ostatní byly leninisticko-stalinistické pohádky, protože oni sice spolu soupeřili, ale byli mezi sebou navzájem solidární a je potřeba v podstatě, kdyby se ty tábory navzájem vyvraždily, tak by se tak stalo 1917, 1918 a to je těžko představitelné. Pokud je o celou tu debatu mezi Luxemburgovou a Leninem, srpen, září 1906, tak je jasné, kde se scházeli a také je jasné, kde se rozcházeli. A přesně to a přesně od té doby bylo jasné, že
nikdy už k sobě tak opravdu tu cestu nenajdou. Lenin a Luxemburgová byli oba stejného názoru, pokud jde o vedení takové revoluce, zrovna jednu takovou, kterou prohráli, za sebou měli. A sice šlo o občanskou revoluci, ale že to neřídí občanské síly, jako ještě někdy předtím v 18. 19. století, ruské občanstvo, pokud vůbec existovalo, většinou to byli státní zaměstnanci, tak to celé bylo tak podrozvinuté, že to nemohlo vést k revoluci. A pokud se má dělat revoluce, tak to dokáže jenom levice, a levice proletářská, tedy ne občanská, tedy strany, které pocházejí ze sociálně demokratického spektra. V tom si byli zajedno. Tady ten příkop byl jasný. Občanská revoluce je vedena občanskými silami. Pokud občanské síly nejsou, tak nemáme právo zůstat stát na místě. A samozřejmě Luxemburgová říká, že to je šílené, ale druhá důležitá věc, tam je to důležité, Lenin byl názoru společně s Trockým, který měl to hozené trošku jinak, ale ty názory byly podobné. Jaký byl tedy ten názor? Je to občanská revoluce? Ovšem přesto vidíme, že v Alianci se sedláky, zemědělci, budeme mít něco jako demokratickou diktaturu dělníků a zemědělců nebo sedláků. To se projevilo ještě v roce 1918. Ti zemědělci, dokud dostávali půdu, tak drželi s proletáři a rozešli se až tehdy, když v 1920 se ukázalo, že pokud ta půda není ohrožena kontrarevolucí, tak se obrátili proti proletariátu. A to se stalo taky 1920-21. A to, kdo přinutil k tomu novému zaměření politiky, byli právě zemědělci. A v 1906 to Luxemburgová říkala, že takovouto cestou by to rozhodně jít nemělo. A mimo to, to vede k teroru a teror ničí prostředky, jak dosáhnout emancipace pomocí neemancipačních prostředků, a to pro Luxemburgovou nebylo přijatelné. Na druhé straně Luxemburgová uvažuje v kategoriích Friedricha Engelse, zatímco Lenin v kategoriích mladého Marxe. A Engels v posledním článku ještě jednou jasně poukazuje na to, že revoluce, pokud má být úspěšná, tedy má uvolnit něco nového, tak přesahuje nebo musí překročit hranice vlastních možností. Tedy revoluce, jako například ta francouzská, která má směřovat co možná nejvíc nalevo, tak stejně jako každá revoluce zase má dopad zpět, protože vždycky revoluce je přechodná, temporární záležitost, kdy se nahromadily nějaké věci, a když to dosáhne maxima, ten výkyv, tak se to automaticky vrací zpátko a nastane ten takzvaný termidor, tedy bod, ve kterém se rozhoduje, co z té revoluce zbyde. A Luxemburgová naprosto jasně, a to jsme ještě před několika málo lety nevěděli, protože v Německu se k tomu nevyjadřovala, ani nemusela, tak to dělala pouze ve svých polských spisech, a díky kolegyně z Varšavy máme od roku 1995, pardon, a od roku 2000 a něco, 2015 k dispozici, takže vím, že jednoho dne mě povedou k šibenici a bude to pro mě jako svatba. Takže dobře věděla, do jakého konfliktu se dostává, ale byla názoru s Engelsem, musíme tu druhou stranu kontrarevoluci zastrašit, aby když se to kyvadlo vrátí zpátky, tak abychom se z toho dostali
rozumně tím, že budeme mít republiku. A to pro ní byl cíl ruské revoluce, protože, a teď se dostávám k tomu rozhodujícímu bodu jejího uvažování, ten rozhodující rozdíl mezi Luxemburgovou a Leninem. Luxemburgová byla názoru, že pokud lidi chceme přivést a musíme, chceme přivést k sebeuvědomění, protože emancipace bez sebeuvědomění se vylučuje. A asociované solidární konání, to můžeme očekávat pouze od sebevědomých lidí, pakliže to chtějí, a ona to také takto chtěla. Poté je naprosto jasné, že všechny podmínky, které jsou proto zapotřebí, a byly to takzvané občanské svobody, dnes jsou to politické svobody, to znamená svoboda shromažďování, organizování, svoboda slova, mínění a tak dále. To znamená právní stát, bychom tomu dnes řekli. To jsou tedy předpoklady pro jakékoliv emancipační hnutí, protože jedině tyto svobody totiž mohou zajistit, aby jednání na veřejnosti byla bez nebezpečí před stíháním policií, a vytvářejí taky rámec, aby se dělnické hnutí dostalo tam, kam ho chtěla taky Luxemburgová dostat. To znamená, má to být cesta k samostatnému emancipovanému jednání. A ona proto řekla, přece nebudeme v Rusku budovat tady za socialismus, musíme tady bojovat o rámcové podmínky, a to byl taky smysl revoluce. A taky poté byla v roce 1918 znechucena, když viděla bolševiky, protože když už nevěděli, jak dál, tak prostě sahli k masovému teroru, a ona okamžitě sahla po tužce, a v září 1917 potom napsala fragment k ruské revoluci. A pro Rozu Luxemburkovou, a tam to píše taky jasně a jednoznačně, socialismus je sladká miska politické svobody, jak ona tomu říká, doplněná o sladké jádro. Občanský parlamentarismus nám nabízí sladkou misku z politických možností a volností, ale my nebudeme vlastně taky se snažit od proletariátu, aby se od této misky odvracelo, naopak, ale aby z toho tvrdého jádra udělali jiný obsah. Nebudeme požadovat odstranění demokracie, ale budeme chtít vytvořit vlastně novou socialistickou cestu. A proto byla tak znechucena bolševiky, a protože to udělala tak od poloviny 20. století, byl vytvořen jakýsi luxemburmismus, s kterým ale už neměla Luxemburková nic společného, ale neustále koluje na internetu a dost často se jim vkládají její myšlenky do úst. Děkuji vám za pozornost. Vielen herzlichen Dank. Moc krát děkuji. Velice ráda bych krátce navázala, protože ty jsi tady hovořila v podstatě o těchto pohádkových teoriích Luxemburkové. Právě proto je také vnímání Luxemburkové v Polsku tak složité. Protože když se tady prezentovaly veřejné nebo známé myšlenky, tak byla kompletně nepochopena v Polsku. A komunistické
A v podstatě taky podléhá tomu zákonu nebo legislativě, která je zaměřená na odstraňování všeho, co souvisí s komunismem, a proto taky byla odstraněna její pamětní deska a tak dále. A to jsou v podstatě tady věci dvě, které na sebe narážejí. Jednak je to historie Polska, a pak bych řekla, jaké si snahy převrátit historii. Ale taky jsou zde věci, které skutečně nejsou pravdou o Roze Luxemburkové, a ty jsi mi opravdu pomohl tomu pochopení té situace u nás. A nyní bych vás velice ráda pozvala všechny k diskusi. Jane? Moc za ten příspěvek. Mně se hodně líbilo zaměření té debaty, protože není úplně obvyklé v českém kontextu. A chtěl bych se zeptat na jednu věc. Když jste popisoval debatu mezi Rozou Luxemburkou a bolševikama, respektive její kritickou recepci ruské revoluce, toho jak probíhá, jaké opatření dělá nová sovětská vláda, tak ona je velmi kritická k potlačení ústavodárného shromáždění. Říká, že právě místo rozmetání tohohle demokratického orgánu by vlastně měly proběhnout nové volby, když tedy to složení neodpovídá té nové politické situaci, a ne tenhle demokratický orgán rušit, jakožto jeden argument pro demokracii. A na druhou stranu potom v průběhu německé revoluce vlastně Rosa Luxemburgová řeší podobné dilema, to znamená, jestli parlamentarismus nebo dělnické rady. A rozhoduje se podobně, vlastně stejně jako bolševici. To znamená, že říká, nechceme už parlament, ale všechno moc dát dělnickým radám. To znamená, jak chápete tuto proměnu jejího postoje, nebo jestli je tam nějaký skrytý příběh, který tak často koluje o Roze Luxemburkové. Děkuju. Ano, mockrát vám děkuji za tuto otázku. Když Roza Luxemburgová 18 byla propuštěna z vězení ve 22 hodin, tak v podstatě přišla její řeč, přišel projev, a to bylo v podstatě tady u Baltu začala revoluce, začaly tam námořníci a přes Hamburg, Hanover až do Mnichova se svým odporem, bylo to 7.11. a poté se dostali až zpátky 9.11. do Berlína. A to byla vlastně v podstatě ta myšlenka rad dělnických, která přicházela z Ruska, které se chopily. A všechny státní orgány v podstatě nikdo nebral vážně, ty byly vyřízené. A v podstatě to bylo všechno jako v hlubokém feudalismu, jak se tehdy volilo. Tady se prostě rozhodovalo jenom na základě toho, co chtěli bohatí. A v podstatě ti lidé, to bylo 5% ve srovnání s 95% zástupců bohatých, a s tím se prostě vůbec nedalo hovořit. A teď se tedy v závodech vytvářely rady, a také byly zvoleny rady v kasárnách. Byly to určité vojenské rady.
které si 10. prosince, ne, 10. 11. v Berlíně vytvořili nejvyšší orgán. A to byla ta nejvyšší rada, která zůstala až do 15. 12. do té doby, než se ustavil kongres rad a sešel se na svém shromáždění. Kdyby měla být měla Luxemburková být pro ty staré parlamenty? Samozřejmě, že se postavila na stranu rad, ale nebyla to nějak její nová myšlenka. Všechny ty teorie přišly v roce 1920-21 v podobě různých lidí, kteří už jsou dnes zapomenuti. A Luxemburková, a teď se zase dostávám právě k těm podzemním proudům, které se mají dostávat na světlo. A tady se najednou dostala na světlo něco, co ona vůbec neplánovala. V roce 1905 to sice zažila v Rusku a věděla to taky vlastně ze své cely. Ona tam měla nějakou literaturu. Ona měla spoustu časopisů a novin a věděla, co se všechno v Rusku děje. Luxemburková ale v podstatě tady byla najednou bez ohledu na tuto revoluci se svými názory. V podstatě tedy ta tady byla jedna krvavá růže, pak tady byl taky svaz Spartakovců a měli různé příznivce. A 120 tisíc příznivců měla původně SPD, pak jí zbylo najednou 5. A navíc tedy SPD byla původně členem USPD. A v podstatě zůstala nezávislá až do založení komunistické strany. Luxemburková neměla ani vlastně mandát na kongres říšských rad, stála před dveřmi stejně jako Liebknecht a poslali ji domů. To byl reálný vliv Luxemburkové na revoluci a tento kongres říšských rad se rozhodl o vlastním rozpuštění a bylo rozhodnuto, že bude zvoleno národní shromáždění, jehož úkolem bude vypracovat ústavu a na jejímž podkladě se potom zřídí parlamentární demokracie a bude zřízen říšský sněm. A toto se v podstatě dělo mezi 15. až 19. 12. A ona v podstatě ve svých novinách samozřejmě kolem sebe plivala síru a říkala, jak je to možné něco tak šíleného dělat. Vy jste v podstatě ten nejvyšší jediný volený orgán. Vy jste ti, kteří mají veškerou moc a vy se sami nakonec zrušíte? Když bylo jasné, že se tomu nedá zabránit, že se založí vlastní strana, tak byla první, která se zastávala účasti v parlamentních volbách. Ona už potom nesetrvávala u myšlenky rad. Ona říkala, ano, to byl pokus. A tady zažila svoji první velkou porážku ve své straně. 30. byla založena komunistická strana a 31. byl sjezd strany a tam bylo odhlasováno neúčastnit se národních voleb a ona říkala, vždyť se přece šílení, vždyť my jsme tady krátce před kontrarevolucí a nebudeme se účastnit voleb, vždyť to je naše jediná možnost. A druhá porážka, kterou zažila, v letech 14 až 18 došlo k určitému v podstatě odpadnutí odboru. Kongres, sjezd komunistické strany se rozhodl, že vystoupí z odboru.
A vždyť ale přece to měl být ten orgán dělnického hnutí. Vždyť to byla její druhá porážka. A Leo Jogiches, který byl zavražděn o 2 měsíce po ní a který byl skutečně po ní dlouhou dobu tou skutečnou hlavou toho celého, řekl, měli jsme vlastně celé to kompletně na začátku rozmetat, ale to už bohužel bylo někde mrtvé tělo Rozy Luxemburkové v kanále, ale to už je ta skutečná historie. Já bych chtěl v první řadě zeptat na takový problém ediční a případně i jako literárně analytický, protože jste zmiňoval tedy ty polské stati, kde teda ta otázka té emancipace, demokracie byla takhle řečena, čili spíš, jestli je to už dostupné, je to v žádných edicích a podobně, případně jak se to odráží v nejnovější literatuře. Chtěl jsem se zeptat na dvě osobnosti, jednu teda tady už několikrát padla, ale myslím si, že to je pořád nedostatečné, a to je teda ten Jogiches. Já jsem měl možnost jenom velmi omezeně studovat nějakou polskou literaturu, vím, že se tím zabýval polský historik Tych, a prostě zajímalo by mě zase, zda je teda ten Jogiches k dispozici v moderní monografii. A možná, že je u něho jedna důležitá věc právě ve vztahu k Leninovi. Totiž on byl v mnohem jako užším kontaktu, častějším a konfliktnějším než Róza Luxemburková, takže možná by bylo dobré o tom něco říct. Poslední věc, to je vlastně ten kongres rad, to je nesmírně důležité. Já jsem se s nějakou literaturou pár dnů seznamoval jenom zběžně a chci tam, skutečně to byla nesmírná porážka, ten první kongres ovšem byl vlastně 2, myslím, že dny po revoluci, jenom pokud jsem četl, to je jenom taková publicistika toho Hafnera o německé revoluci, tak šlo o to, že tam přece jenom, protože tam byli revoluční starostové vedle nezávislých, a ten Liebknecht, teď nechci, jako to je hodně důležité, bylo navrženo, aby Liebknecht teda v tom výkonném orgánu rad byl podle téhleté, teda nevím, jak kvalitní literatury, čili ten Liebknecht přece jenom měl určitou šanci, a tohle, že bylo rozmetáno, vlastně protože to odmítl, protože si z lidských důvodů pochopitelně nechtěl sednout s Ebertem za jeden stůl. Takže takhle zhruba bylo tam i období snad v tom kongresu, zajímalo by mě to, jestli jo, poslední tři slova. Kdy bylo dokonce navrhováno, že teda v tom výkonném výboru by byli jenom několik zástupců té většinové sociální demokracie a jiní, a nakonec to dopadlo jako paritně a ty rady byly paralyzovány. Já se to pokusím teďka tak trošku rozstřídit. Skutečně Liebknechtovi bylo nabídnuto, aby se dostal do té výkonné rady. To byla vlastně ta prozatímní vláda. Byly to berlínské vojenské a dělnické rady 10. listopadu. Já jsem říkal, že dopoledne v neděli 10. v Berlíně v podnicích, i když se nepracovalo, tak v podnicích a v kasárnách byli zvoleni zástupci.
jako členové berlínské dělnické a vojenské rady a ty tvořili ten kongres, který se uskutečnil 5 nebo 6 týdnů potom. Tato berlínská výkonná rada, to byla vlastně prozatímní vláda a byla to rada těch takzvaných pověřenců a měla 6 členů. A Liebknecht skutečně dostal nabídnuté členství a váhal, kolísal a byl to právě ten Leo Jogiches, a vy jste se na něj ptal taky, který se zeptal Liebknechta, jestli se nezbláznil, že bylo jasné, že z poloviny by to byli Ebert a tak dále, tedy členové za SPD, kteří teď se měli stát členy prozatímní revoluční vlády a do toho by měl vstoupit někdo, kdo dřív byl spartakista a v podstatě by sloužil jenom jako takový fíkový list a legitimizoval by věci, které diametrálně by se lišily od postavení té skupiny Spartacus a to Jogiches jasně viděl. A Ebert v tom okamžiku, tedy toho 9.10.11., když vznikala ta nová struktura, teď hovořím o listopadu, je to tedy ta vlastní revoluce, která během několika málo hodin během soboty zvítězila. A pak vznikla tedy ta berlínská rada dělníků a vojáků, zvolili si grémia a odpovídající členy, ale to Ebert nechtěl. Ebert chtěl mít sociální demokracii, tedy SPD společně s konzervativci. Nechtěl vládu dělníků. Byl rád od roku 1916 všechny ty pacifisty a všichni ti, kteří zapříčinili válku, vyhnal z SPD a nechal je vyloučit. A nepočítal s tím, že si založí potom svoji vlastní stranu, tu nezávislou SPD, u SPD 1917. A samozřejmě nechtěl ty lidi, kterých se sotva zbavil, ale byl k tomu donucen. Základna ho donutila, aby vstoupil do té vlády s tou nezávislou sociální demokracií. Byli tam 2 a 3, Ebert, a od prvního dne dělal všechno pro to, aby tu nezávislou SPD přiměl k tomu, aby vystoupila z té vlády. A pak se mu to podařilo. To byly ty krvavé Vánoce 23. 24. a 27. základna členská těch nezávislých sociálních demokratů odstoupila, protože už nechtěla být ve vládě. Leo Jogiches v roce 1990 až 95, to byl nějaký asi Dürch, který napsal návrh jeho biografie, bohužel se mu to nepodařilo to dokončit. A teď byl to Židovský institut ve Varšavě, který to vedl, a Židovské muzeum, které to iniciovalo. A protože to si myslím, že je to důležité, co o něm bylo napsáno. A dosud jsme kromě 5 fragmentů kapitol, tedy 5 z 10 kapitol zůstalo jako fragmenty, a zvažujeme, jestli by se to přece jenom nemělo editovat, ale to rozhodnutí ještě nepadlo. Je potřeba napsat ještě nějaký rozumný úvod. Ale vedle toho ještě jiná věc. Asi rok jednáme s Rusy, s bývalým archivem komunistické internacionály ohledně pozůstalosti toho Jogichese. Rusové jako ve spoustě případů i tady celé roky lhali, protože říkali, že nic nemají, teď přiznali, že mají jeho 5000 dopisů. A my se snažíme je teď získat jako digitalizáty, ale Jogiches původně psal rusky
A dneska ti, kteří to vyhodnocovat jednou budou, jsou asi dneska na univerzitě, anebo třeba ještě ani nestudují, protože je to teprve potřeba rozluštit, rozklíčovat a pak někdo, kdo hovoří rusky, to bude muset vyhodnotit, anebo se to všechno bude muset nechat přeložit, takže určitě před rokem 2050 dřív to vydáno nebude a to už budou určitě několik let po smrti. Prosím do mikrofonu. Mikrofon. Já jsem se chtěl zeptat na ty poslední dva hektické poválečné měsíce života Luxemburgové. To bylo většinou tady zodpovězeno. Zbývají asi 3 týdny lednové a její smrt, jestli můžete o tom něco ještě říct. Bylo to 10., kdy ve 22 večer se dostala na východní nádraží dnešní, tehdejší Slezské, nikdo ji nepoznal. A Liebknecht byl přijat tehdy 10 000 nebo dělníky, 14 dní předtím, ale Rosa Luxemburgová po abdikaci císaře. Ta situace byla už úplně jiná, kdy se vrátila. A tak se nějakým způsobem protloukala, než došla tam, kde bydlela. A už se nedostala ani do svého bytu, protože soudruzi se rozhodli, že musí držet pohromadě. A tak to bylo vlastně 30. listopadu, kde se dostala do svého bytu v Lichtenfelde. Pak pobývala v menších hotelích a pak od poloviny prosince to zase bylo pro ní nebezpečné a tak částečně žila u nějaké kamarádky nebo přítelkyně a potom během těch Spartakusových bojů v té noci z 8. na 9. ledna se objevila v Berlíně společně s Liebknechtem a ve třetím bytě 15. ledna byla objevena, přivezena do nějakého hotelu a tam zavražděna. Obsahově od 18. 11. měla vlastní noviny, říkala si, byla sama vydavatelkou společně s několika málo dalšími. Neměla ani redaktory, musela napsat Cetkinové do Stuttgartu, aby řekla, pošli mi Dreihamlera, protože ten byl šéfredaktorem v různých novinách předtím a ten aspoň umí dělat noviny. Je chytrý, bude mi psát články, ale jinak není stavu udělat nějaký průlom, který potřebujete, stejně jako dneska. Když chcete dělat pořádně noviny, dneska to je úplně jiné, všechno dělají počítače, tehdy to byli lidi. A z té káznice přišla bělovlasá stará žena, které sice nebylo ještě ani 48, ale byla velmi zesláblá, měla žaludeční vředy, pokud ne ještě něco horšího a vždycky upadala do mdlob při práci a potom na konci toho chaotického stranického sjezdu se zhroutila, museli ji vynést a pak ležela v posteli až do 4., ani nemohla psát. A vlastně v každé situaci, v každém stavu psala vždycky nebo často během života bývala nemocná, ale to už byla opravdu na konci svých sil, když ji potom zavraždili. Vielen herzlichen Dank für dein srdečné poděkování. Děkujeme mnohokrát za tvoji přednášku. Bylo to opravdu velmi napínavé. Řekla bych, pokud máte zájem o Rózu Luxemburgovou, tak to určitě všechno vyčerpané není a určitě v tom můžeme pokračovat.
Teď budeme ještě zvažovat, v jaké podobě, v jaké formě, ale možná potom v menším okruhu u nás v kanceláři, v nějaké blízké budoucnosti bychom se mohli společně s kolegou tady setkat při další akci. Takže ještě jednou srdečné poděkování, děkuji také vám všem a teď předávám slovo kolegovi Jiřímu, který vysvětlí, jak to bude pokračovat dál. Závěr pozvat na část programu, kterou jsme nazvali Vernisáž, protože se týká té výstavy, kterou jste všichni viděli, jak tady procházíte. Výstavu připravila výtvarnice Eva Nečasová s použitím obrázků z toho komiksu, o kterém jsme mluvili na začátku, autorky Kate Evans. A k tomu vás pozveme na sklenku vína a vyslechneme text o Róze Luxemburkové od Egona Ervina Kiše a tím se rozloučíme s tou oficiální částí. Samozřejmě můžete ještě zůstat a hovořit a budeme se těšit, že se zase někdy potkáme poté. Děkujeme.